Takže zdarec lidí, vítám vás u série videí, jak skriptovat do Farming Simulatoru 2015. V minulém díle jsme si ukázali, jak vytvořit svůj první skript. Máme tady jeden výpis. No a jak vlastně ho propojit s tou hrou. V tomto díle si ukážeme používání komentářů. Rozvineme to taky na proměnné a možná přibalíme nějaké zabudované knihovny, které Lua obsahuje. A rozhodně, co si ukážeme, je výpis v těch Mouse Event, Cave Event, což se nám hodí, když třeba debugujeme, máme skript, který nám nedělá to, co chceme, tak si tam naházíme printy, ať vidíme, co on přesně dělá. Tak, jdeme na to. Jako první vám ukážu komentáře. Komentáře v Lua jsou poněkud odlišné oproti předchozím programovacím jazykům. Ve všech programovacích jazycích, co já znám, tak blokové komentáře jsou lomítko hvězdička a hvězdička lomítko. A řádkové komentáře dvě lomítka. Lua je takovou výjimkou. Tady se používají dvě čárky. Vám ukážu. Dvě čárky. Toto je komentář. Tento komentář nebude zahrnut do kompilace toho kódu pro tu hru a máme ho pouze v tom souboru, aby jsme viděli, třeba já si můžu dát komentář tady u toho Ahoj světe. Toto je výpis. Vím, co dělá. Jo? Tak to píšete komentáře jednoduché řádkové, kde si potřebujete jenom poznačit, co kde je. No a většinou, kdo už se díval na nějaké skripty, tak si všiml, že na začátku je vždycky takový pokec, co ten skript dělá a čemu je ten skript určen, kdo je jeho autorem, kdy byl skript vytvořen. K tomu se používají blokové komentáře, které můžete psát na více řádků, aniž byste museli pokaždé dávat ty dvě pomlčky. Tak toto zruším. Jinak doporučuji ten Notepad++ a naučit se klávesové zkratky, hodně vám to ulehčí práci. A dám dvě pomlčky, což je stejné jako ten řádkový, ale za to přidám dvě takové hranaté závorky levé. A když chci ukončit blokový komentář, tak dám dvě hranaté závorky pravé. Tak to mám blokový komentář a za to přidávám ještě dvě pomlčky, protože to vypadá hezky, ale nemá to vůbec žádný účel. No. A tady si můžu psát ahoj, bla bla, jo, můžu si to psát kdekoliv, cokoliv, protože to vlastně blokový komentář bez nějakého účelu. Takže já si tady napíšu třeba autor Martin Fabík. Datum, napíšu dnešní datum, to je date 21.5.2015, jo? A takto si můžete napsat dokumentaci, někde bývá ještě version, history a takové všeobecné informace. Já třeba, když dělám skripty, tak tam přidávám ještě info, jak zapracovat do toho stroje pro ty, co se nechcou dívat na ten kód, tak dál. No, pak je ještě jeden typ komentáře, když takhle přidám podtržítko, myslím, že to je s tím. Tak je to komentář pro vytváření dokumentace. Ten já nepoužívám, já používám pouze takovéto. No. Takže version vyplníme, history, to je jedno, co to napíšete. Ahoj. Jo? Tak. Jo, ještě jsem vám neřekl na začátku, což byla možná chyba, že kódy v Lua nemusíte ukončovat středníkem. Může to být bez středníku. Ale já jsem zvyklý ze všech ostatních jazyků, co dělám, na konci řádku dávat středník. Je to pro mě i takové je to pro mě i přehlednější, že vím, kde ten příkaz končí a nemusím se někde hledat nějaké dodatečné info k tomu. No. To bychom měli komentáře. My teď půjdeme na ten výpis v těch jednotlivých funkcích.
Takže třeba tady si to zním z Ahoj svíte na načetl jsem stroj. Tady mouse event dám. Zmačkl si klávesu. Můžete si tam dát úplně cokoliv, jako to není to. Key event. Myš se hýbe. Blbost, opačně. Tak. Updateík nebudu nic dávat, protože updateík a draw se volají při každém tom frameu. Takže by nám to zapraskalo log. To nechám zatím takhle. Až se naučíme proměnné, tak vám nějaké ten systém blokování těch výpisů a ukážu vám na tom ten výpis. Takže toto nám vypíše ty, když zmačkneme myš nebo myš se pohne, vypíše to myš se hýbe. Když zmačkneme klávesu, napíše to zmačkal si klávesu. Co teďko? Teď vám ukážu deklaraci proměnných, lokálních proměnných, nebudu vám ukazovat globální proměnné zatím. Lokální proměna se deklaruje klíčovým slovem lokal. Lokal moje malá proměna. Jo, je to naše proměna. A Lua má tu výhodu pro ty, co nesnášejí deklarování typu kdo ví. Pro ty nováčky je to výhodná věc, nebo výhodná, nevím. Usnadní vám to rozhodně práci. A je to to, že nemusíte deklarovat, jaký to je typ. My do toho můžeme uložit číslo, my do toho můžeme uložit desetinné číslo, můžeme do toho uložit text, ale pořád se to deklaruje tím klíčovým slovem local. Není to nějaké int, float, char, string, pouze local. Tak. A máme proměnou a my můžeme přímo při deklaraci do ní napsat třeba moje hodnota. Dám třeba ještě jinou proměnou, do ní dám 5 a napíšu tady proměna 2. Proměna 3 může obsahovat třeba 5,8946 něco. Je to to, že vy tam fakt můžete dát cokoliv. Další tip, co můžete s proměnou dělat, je pole. Nebo v Lua se to označuje jako tabulka. Takže dám moje pole rovná se a dám složené závorky, které označují, že to bude pole. Složené závorky jsme si ukazovali už tady na začátku, jak máme ten můj skript. No a tady u toho lokál moje pole jsou ty složené závorky jako obsah toho pole. No. A my teďkom můžeme do toho moje pole a teď indexy. Lua je taky zvláštní tím, že indexy se nezačínají od nuly. Lua základu indexuje od jedničky, což bylo pro mě trochu překvapení, když jsem přecházel na tento jazyk. Protože já jsem byl vždycky zvyklý, že se indexuje od nuly. Každopádně. My budeme teda dodržovat ty standardy Lua, dáme 1, rovná se, a teď zase můžeme tam napsat třeba 5, jo, nějaké číslo, nebo 1, nebo nějaké další číslo. Zase se to chová, tento zápis se chová jako klasická proměna s tím rozdílem, že to je, že k ní přistupujete zase přes moje pole. Moje pole 2 může být zase text. Moje pole 3 může být desetinné číslo. Zase výhoda Lua, že v té tabulce nebo v tom poli nemusí být homogenní typy, nemusí být stejného datového typu ty položky. Takže tady můžu dát zase 85, tak. To bychom měli to pole, deklarace těch proměnných, a teď vám ještě ukážu jinou přístupovou metodu do pole, a to je něco jako přes metody. Vytvoříme si z toho takový objekt. Tak ten se teda vytváří tak, že mám moje pole,
A teď nebudu používat číselné indexy 1, 2, 3, ale použiju třeba textový index. Rovná se a zase nějakou hodnotu. Textový index 2. Jo? A bude se to chovat úplně stejně, jak kdybyste k tomu přes ty indexy číselné, s tím rozdílem, že tady máte text. Právě ty číselné indexy se hodí, když máte automatické pole, které načítáte, nevíte, kolik je tam prvků, třeba máte v XML souboru nějaké tlačítka, vy je načítáte a vy nevíte, kolik jich je. Nemůžete proto použít ty textové indexy a přistupovat k tomu jako k objektu, protože potom, kdyby to tak bylo, tak vy zbytečně zatěžujete tu paměť. Protože vy třeba si naznačíte, že v Lua bude 10 těch proměnných a vy třeba použijete jenom jeden. To je zbytečná ztráta paměti. Já teda vyplním ještě ten poslední. Tak. To bychom měli přistupování k polím, jak se přistupuje k těm hodnotám. A ještě vám ukážu teda, jak to použít do printu. Jo? Dám print. A prvně si vypíšeme nějakou z těch lokálních proměnných mimo to pole. Třeba moje malá proměna. Moje malá proměna. Teď, kdybych spustil hru, což vám na konci ukážu, uvidíte, že on vytiskne text moje hodnota. Protože se vezme hodnota té proměnné a místo toho názvu si můžete představit právě aktuální hodnotu té proměnné. A to on vlastně vytiskne do té konzole. Ještě každý print znamená nový řádek. Nový řádek můžete ještě přidat tak, že dáte lomeno n, co znamená nový řádek. No, to máme ten text. Já si tady ještě přidám proměnou 3. Jo, to máme proměnou s tou desetinou hodnotou. A jako poslední vám dám přes to pole. S tím, tady v tom poli, jak z toho máme udělaný ten objekt, nebo přistupujeme k tomu jak objektu, tady ta tečka. To je jediný rozdíl, který vás může mást. Horší potom bude, když budete mít třeba sedmisložkové pole a budete tam mít těch teček 7. No, to bude větší zábava. No a ještě co vám ukážu, je spojování textu. To je takový bonus pro vás. Máme tady textový index 1, 6, 1, 5. Jo. Ještě tak. 1, 6, 1, 5. A dvě tečky. Pamatujte si to. Dvě tečky znamenají připoj řetězec. Kdyby to byla jedna tečka, tak on to bude brát jako zase ten objekt a skončí to chybou. Proto dvě tečky jsou tady. Není to plus, v některých jazycích je jenom jedna tečka, v některých jazycích je plus, tady jsou dvě tečky. A tady si zase můžu napsat, toto je hodnota proměnné a skopiruj si. Nebo můžete udělat to, že budete mít tu proměnou moje pole 1 a zase připojíte k tomu nějaký řetězec a ten řetězec třeba 1, 2, 1, 5. No a toto vám ve výpisu napíše jako 1, 8, 7, 4 a připojí k tomu 1, 2, 1, 1, 5. Takže vám vlastně z toho vznikne číslo 187 412 115. Ukážu ve hře. Protože to by mohlo být všechno pro tento díl. Takže já jsem tady ve hře a nyní si koupíme teda ten traktor. Traktory, John Deere, zapnu log. Můžete sledovat, jo? Teď co se stalo? Všechny ty výpisy projel. Máme tady výpis moje hodnota, to desetinné číslo, jo, on ve výpisu všechny desetinné čísla, nebo všechny čísla, co jsou, tak za to přidává desetinný rozvoj.
Takže pokud nepřipojíte řetězec, to je potom bráno jako text. Pokud to je bráno jako číslo, tak za to přidá ten desetinný rozvoj, což můžeme vidět u toho třetího řádku, jak máme 1, 6, 1, 5, za to tečku a nuly. To je ta desetinná tečka, zatím jsou nuly. Dále tady máme 1, 6, 1, 5, toto je hodnota proměnné moje pole textový index. Tak co jsem říkal, jak on spojí ty dvě čísla, že to vizuálně vypadá, jako by to bylo jedno velké číslo. No a na konci teda načetl jsem stroj, což je ta první hláška, co jsme si tam dali v prvním dílu. No, já si myslím, že toto by mohlo být jako všechno pro tento díl. V dalším díle teda budeme pracovat s proměnými true, false, takzvané boolovy proměnné. A ukážeme si, doufám, že si stihneme ukázat použití if, podmínek a cyklu. Podmínek a cyklu. Podmínky jsou if, cykly jsou while a for. Takže jo, těším se na vás u dalšího dílu, jak programovat Lua do Farming Simulatoru a doufám, že se vám toto video líbilo. Zatím uvidíme se u dalšího dílu.